Který mladý? Danek. Tak co teda? Nechceš pošít na KTM na předek? Skurvené kamery. Kučára, Kam to chceš lézt? Tady má? Kučára, ten traktor, ten je. Ten je právě bývalý družstevní Rostina, má družstevní. Ten? Ten traktorista. To vidíš, to je víc, to vole. Tak jen ti to tam jen to slušá. Do pokoje nechceš zrcadla nebo koupelky? Co to je? Plné kdyby to bylo aspoň. Kam a teď? No, tady. Tady normálně víš, jsme to hlédli takovým stylem, aby jsme šli úrok tady toho slupovi na to viděla ta kamera. Tady je další kamera. Tak už dájí hene kamera. Si až prdel. To jsi řekl brzo. To je maketa, ne? Kde je ta kamera teda? Tady na tom, vidíš na tom rohu? Tady na tom rohu na té budově, na tím, jak je to rovné. Jej, ona na mě míří. No, tak jakože víte, bůňáme tady ve Spirátu, co je? Dívaj na to. A to se vyser, to moje podle. Víš? Já to vím, ale jenom aby ty víš. Podle. Že tam z té cesty nás kryjou ty piče rozmetla, pojď. Bude taky tam něco, to za ten pluh nějak přeběhne. Napřímo? Si se mé přikrý, vole. Ale nemůžu nic napiči, já musím těšit. Dobré. Kurva, to nejde. Pičo, to zavřeli ty kurvy. Počkej, tě nevidí ten traktor, hej. Nevidí, dobrý. Teda tak. Víš? Víš, ty dívaj. Já zavřu za náma, jo? Ty vole, nevidíš to? Do piče. Kde jsi? Kmín tady není, já ho nikde nevidím. Je to... To nahrávám, to stačí. Hřbitov jak svítí.